Já se jmenuji Lukáš Pospíšil, je mi 17 let, jsem z Olomouce a budu vám zpívat. Seems like everybody's got a price. I wonder how to sleep at night. When a sale come first and the truth come second, just stop for minutes and it's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make a world dance. Forget about the price tag and about the la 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 la. Hey, la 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 la. La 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 la. Hey, price tag. Yes. Broučku, co to bylo? Já jsem se tě chtěl zeptat, kolik bereš za vystoupení, jestli se můžu zeptat. Já tady mám kluky s jetelíčkem a jestli by si nemohl dělat tanečníka. Nebo back vocalistu, je to jedno, můžeš si vybrat. Dávám 1000 korun a je to hodinka. To bude, kamaráde, to bude žůr, jako se hovorí.